poznáme, jakými prostředky se proti němu mohou bránit, ať už vlastníci městské části, spolky, anebo obecně veřejnost. S tím, že vzhledem k obrovské složitosti toho dokumentu se nebudu zabývat nějakými konkrétními oblastmi nebo lokalitami, ale spíš dám nějaké základní návody nebo metodiku, kterou snad by bylo možné obecně použít pro uvažování, jakým způsobem se proti tomu dokumentu vymezit. Já jsem tady zastihl kousek, nebo ne kousek, ale asi podstatnější část toho příspěvku pana docenta s řadou těch myšlenek naprosto souhlasím a převedeno do mého jazyka metropolitní plán představuje velkou deregulaci výstavby, využívání území a myslím si, že řadu vlastně konfliktů, potenciálních konfliktů při využívání území, které by mohl vyřešit, tak je nevyřeší a přenechá je bohužel potom těm příslušným povolovacím řízením, kde se řada těch klíčových otázek v podstatě začne řešit. Tak omlouvám se pro ty z vás, kdo jsou v základních rysech jaksi seznámeni s tím tématem, tak možná tady budu říkat něco, co je známé, ale je lepší to vzít jaksi pořádně, než něco nevysvětlit. Tak v našem českém prostředí územní plán má povahu právně závazného aktu, říkáme tomu takovým tím příšerným názvem opatření obecné povahy. Je naprosto legitimní úvaha zamyslet se nad tím, jestli je to vůbec dobře, že to má povahu toho právního aktu. Tím, že to má tu povahu právního aktu, tak pak je zapotřebí vlastně, aby obsahem byly právní normy a tedy převést tu metodologii a uvažování urbanistů do řeči práva je nesnadné a vznikají potom mimo jiné nesrovnalosti. Čili stálo by za to se zamyslet nad tím, jestli je nutné, aby ten územní plán byl u nás závazný v tom českém prostředí, které je divoké a je zkorumpované, tak asi je lepší, když je závazný. Nicméně musíme z tohohle vycházet. S tou formou závazného opatření obecné povahy potom souvisí dvojí ochrana práv dotčených osob, a to jsou městské části, to jsou vlastníci nemovitostí, to jsou spolky, to je obecně veřejnost, obyvatelé Prahy. A ta ochrana je preventivní a následná. Preventivní před vydáním toho aktu se vede dlouhé složité řízení, ve kterém se řeší řada připomínek, stanovisek a vlastně se nějak formuje ten výsledný návrh, který se potom projednává už s veřejností v tom jádru toho procesu, a to je to vlastní právní řízení o vydání opatření obecné povahy. A následná ochrana je potom u soudu prostřednictvím návrhu nejprve k městskému soudu v Praze a potom za předpokladu teda využití mimořádného opravného prostředku k nejvyššímu správnímu soudu, který se nazývá kasační stížnost. Ten proces, jak jsem říkal, přípravy územního plánu a tedy metropolitního plánu je zdlouhavý, ale odpovídá to samozřejmě složitosti toho dokumentu a jeho významu. Tím primárním hráčem je tady zastupitelstvo hlavního města Prahy, které na začátku rozhoduje vůbec o tom, jestli se teda pořídí, jestli nebudeme dále postupovat podle toho starého územního plánu, který ale v zásadě, jak zjišťujeme v porovnání s tímhletím novým nebo zamýšleným, je v zásadě dobrý. A rozhoduje současně o zadání toho metropolitního plánu, čili nějakých základních mantinelech, principech, požadavcích, které by se v tom dokumentu měly objevit. S tím, že poté přihraje míč magistrátu, který ten návrh takzvaně pořizuje,
Což si prosím vás můžete představit tak, že ho připravuje, ale on ho v zásadě nepřipravuje, protože ho připravuje IPR, který je tím projektantem a tím zpracovatelem. Nicméně magistrát a příslušný odbor magistrátu tu přípravu a zpracování organizuje a především potom ten návrh projednává v tom složitém procesu s různými dotčenými orgány státní správy, s ústředním úřadem, který hlídá zákonnost toho celého procesu, což je Ministerstvo pro místní rozvoj, pokud bude nový stavební zákon, tak Nejvyšší stavební úřad, a hlavně s veřejností, s městskými částmi. Na závěr toho procesu, který nevíme, kdy bude, teď jsem chtěl říct, nevíme, zda bude, ale pracujeme s tím, že někdy bude, ale nevíme, kdy, tak ten návrh potom, až dojde na lámání chleba, tak přijde do zastupitelstva hlavního města Prahy, které o něm bude hlasovat a buď toho schválí, anebo ho vrátí s nějakými pokyny k přepracování. Zjednodušeně řečeno, to základní schéma je toto, IPR zpracovává ten dlouhý, komplikovaný dokument, magistrát organizuje a projednává v řízení s dotčenými orgány a s veřejností a zastupitelstvo potom v rámci samosprávy schvaluje. Současný stavební zákon stojí na modelu, jehož podstata spočívá v tom, že magistrát připravuje, čili pořizuje ten návrh v státní správě, čili vystupuje tady vlastně jako zástupce státu pod tedy dirigencí Ministerstva pro místní rozvoj. Nový stavební zákon tenhle ten model přebírá, nicméně hlavní město Praha a několik velkých měst by rádi ten proces přípravy toho územního plánu přesunuli do samostatné působnosti a pak by samozřejmě magistrát měl mnohem širší prostor, svobodnější prostor pro přípravu toho dokumentu. Každopádně, ať to bude, jak to bude, tak víme, že zastupitelstvo schvaluje a bude schvalovat ten dokument v samostatné působnosti v rámci samosprávy, čili vydání toho dokumentu je jedna z klíčových pravomocí městské samosprávy rozhodovat o podobě využití a regulaci vlastního území. Zmínil jsem tady velmi krátce, že nad celým tím procesem, nad jeho zákonností dohlíží ústřední správní úřad pro tu oblast územního plánování, což je v současné době podle současného účinného stavebního zákona Ministerstvo pro místní rozvoj. Nicméně nový stavební zákon, který by měl možná nabýt účinnosti 1. července 2023, tak počítá s tím, že celá tahle ta oblast bude převedena z toho politického ministerstva na specializovaný ústřední odborný správní úřad, kterým by měl být Nejvyšší stavební úřad se sídlem velmi prakticky v Ostravě a ten by měl tedy dohlížet nad zákonností toho procesu a tedy i nad zákonností procesu, jak ho vedou Pražáci. Kdybychom se podívali na spletitost toho procesu, a to se prosím vás tady do jednoho snímku snažím celou tu anabázi velmi zjednodušit, tak jak to máme teďka ve stavebním zákoně v tom současném, a doporučuji ho raději neotevírat v zájmu zachování duševního zdraví, tak celý ten proces přípravy územního plánu má dvě fáze, dvě stádia nebo dvě kola, jestli chcete. Jádrem té první fáze, která je v podstatě přípravná, tak je takzvané společné jednání, což je jednání mezi magistrátem, nějakým vybraným zastupitelem, který to hlídá, tu přípravu toho územního plánu, projektantem a hlavně dotčenými orgány. A smyslem toho společného jednání, které bylo v roce 2019, tak je příprava nějakého návrhu, nějakého, vlastně, jako, když bychom řekli, draftu toho návrhu.
A ten se potom vystaví a veřejnost vůči němu může uplatnit připomínky. A to se stalo v červnu 2019, běžela 30-denní lhůta o prázdninách pro připomínky vlastníků městských částí spolků. A těch připomínek je bylo obrovské astronomické množství a magistrát a IPR se s nimi během těch dvou let, aby jsme tak řekli česky, maceruje, vypořádává. A v téhleté fázi pořád jsme. Výsledkem téhleté fáze, a nevíme kdy, bude buď to, že se ten proces zacyklí, čili vrátí se znova do toho společného jednání a prostě ten návrh se znovu podstatně upraví, anebo se dokončí, čili upraví se jenom nepodstatně a hodí se do té druhé fáze, a to už je to vlastní právní řízení, které se vede zejména s veřejností. A jádrem téhle té druhé fáze, která ale zdůrazňuji, ještě nenastala a asi ještě dlouho nenastane, je takzvané veřejné projednání. A ve lhůtě podle toho současného stavebního zákona 7 dnů od toho veřejného projednání potom musí zejména vlastníci, a to je hrozně důležité pro ochranu práv vlastníků, a všichni ostatní potom, když to zjednoduším, vlastníci musí uplatnit námitky a veřejnost musí uplatnit připomínky. V těch musí uvést nějaké odůvodnění, se kterým se potom bude muset magistrát vypořádat logicky a konkrétně. A o tom odůvodnění potom se eventuálně povede další soudní řízení, pokud někdo ten výsledný a už schválený a vydaný územní plán napadne u soudu. To je zpravidla jádrem činnosti té přezkumné role správních soudů, že přezkoumávají, jakým způsobem rozumně, přiměřeně se magistrát, potažmo zastupitelstvo vypořádalo s těmi věcnými, zejména věcnými argumenty, námitkami a připomínkami. Protože ve velké části nebo ve velkém rozsahu Praha, ať už budu říkat, nebudu to rozlišovat, jestli magistrát nebo zastupitelstvo, má obrovské pole volného uvážení, jak to naše nádherné město zreguluje, jak zreguluje parky, jak zreguluje veřejnou zeleň, lesy, volné plochy a tak dále. Obrovské pole volného uvážení. Míra nějaké závaznosti právními předpisy nadřazenou územně plánovací dokumentací je poměrně malá, čili to, co se hlavně posuzuje, je rozumnost a přiměřenost té regulace a správní soudy v omezeném rozsahu přezkoumávají přiměřenost toho, jak to magistrát, IPR a zastupitelstvo nastavilo a jak se rozumně vypořádalo s racionálními argumenty, které veřejnost, spolky, vlastníci uplatní v těch námitkách a připomínkách. Se omlouvám, tady se něco nepovedlo. My jsme, prosím vás, zatím byli před těmi 2 lety v té první fázi toho společného jednání. Řada z nás, nebo jsme ve spolcích, nebo v městských částech, tak jsme uplatnili připomínky a ty teďka IPR a magistrát prostě postupně vypořádává. Jestli se dostaneme do té druhé fáze, do toho řízení, tak tam vlastně veřejnost bude moct ty připomínky uplatnit znova a vlastníci budou moci uplatnit kvalifikovanou formu obrany námitky. Rozdíl mezi těmi námitkami a připomínkami je v zásadě jenom formální. Na ty námitky musí zastupitelstvo reagovat formálně, že o nich musí rozhodnout, čili potom v tom výsledném obrovském, dlouhém a složitém dokumentu je jedna část, kde je tabulka s rozhodnutími o těch jednotlivých námitkách a je tam vždycky výrok, zamítá se, jo, v uvozovkách, odůvodnění a poučení, že se proti tomu nemůžete odvolat. Ty připomínky musí magistrát a zastupitelstvo také vypořádat a také na ně musí reagovat konkrétně, aby to potom soud mohl eventuálně přezkoumat, ale ne natolik podrobně, složitě a formálně jako ty námitky. Ale jinak, co do podstaty, rozdíl mezi připomínkami a námitkami věcně, obsahově zásadně velký není.
V čem je ten současný proces podle současného stavebního zákona složitý, ale má to vždycky nějaké výhody a má to nevýhody, je, že to má ty dvě fáze, čili nejdřív si v zásadě ten magistrát, když to zjednoduším, s dotčenými orgány vyjasňuje, jaký bude ten budoucí návrh, trochu s městskými částmi i s veřejností, jen tak jako přípravně. A potom, když ten návrh teda dopracují, usoudí, že je v pořádku, tak ho předhodí teda lvům, tedy veřejnosti, do té druhé fáze, do toho řízení, jehož jádrem je veřejné projednání. My jsme teďka, prosím vás, v mezeře mezi těma dvěma šipkami, v tom meziprostoru, teď jakoby v té povolební situaci, že jo, asi taková paralela. Že? No, pojďme se podívat, jak by to mělo být, nebo jak to asi bude podle nového stavebního zákona. On tu problematiku a ten proces zjednodušuje, což je ten základní cíl, jeho všechno zjednodušit a všechno urychlit. Ty dvě fáze on slučuje, respektive zachovává společné jednání a veřejné projednání, ale dělá to tak, že budou souběžně, čili magistrát bude jednat jako, berte to jako alegorii, se šlechtou, s dotčenými orgány a s nejvyšším stavebním úřadem v jedné místnosti, a v druhé místnosti bude jednat s obecným lidem, čili s veřejností. Ale bude to souběžně. Ty dotčené orgány uplatňují nějaká stanoviska, veřejnost bude moct uplatňovat už jenom jednu formu obrany, a sice připomínky, námitky už nebudou. Výsledkem potom je dvojí možná podoba, buď to zase se ten proces bude opakovat, že se zjistí z toho společného jednání a veřejného projednání, že je to třeba teda podstatně opravit, tak se to podstatně opraví a bude nový společný jednání s novým veřejným projednáním. A nebo se usoudí, že ten návrh je víceméně dobrý, tak se jenom v menších podrobnostech tedy upraví, dokončí a předloží se zastupitelstvu ke schválení. Čili schematicky vyjádřeno, možná ten obrázek je srozumitelnější než ten pětiminutový monolog, čili to, co z těch dvou fází jelo za sebou v čase, tak podle toho nového stavebního zákona má být souběžně. Zdůrazňuji a připomínám, že nový stavební zákon má nabýt účinnosti, nebo to jeho gro, které je pro nás důležité, 1. července 2023, čili v zásadě za dva roky. A tím, jak ten proces přípravy metropolitního plánu už je rozjetý, tak jako do toho 1. července nebo 30. června 2023 to pojede podle toho současného stavebního zákona a od toho 1. července 2023 by to mělo jet podle toho nového stavebního zákona. A teď, jak na to koukáte, na ten úplně odlišný model, tak já jako nevím, jak by to mělo být po tom 1. červenci. Myslím si, že by mělo být znova to společné jednání souběžně s tím veřejným projednáním, že ten nový stavební zákon je takhle jako namodelovaný. Jo. Ale čert ví. Časově jsem si tady dovolil takovou jako čáru, jo. Prostě jak plyne čas, tak já se omlouvám, ale mám tady chybu, že jo, jestli se nepletu. Společné jednání o metropolitním plánu nebo o návrhu metropolitního plánu bylo 27. června 2019, tak to se omlouvám, to jsem poplet, čili 2018, to je hrozný, tak já už, tak jo, tak dobrý, tak jsem to nepoplet, poplet jsem to teďka. No, zkrátka dobře, byla ta 30-denní lhůta, ve které jsme tedy mohli podat připomínky, ty spousta z nás podala a jsme teď v té fázi, kdy IPR a magistrát ty výsledky projednání, čili nejenom ty připomínky od veřejnosti, ale i samozřejmě stanoviska od dotčených orgánů, která jsou zcela zásadní, tak vyhodnocovává. No a teď je
Teď je otázka, jestli bude ten proces přípravy metropolitního plánu čekat na nový stavební zákon, anebo ne. A to je jako kdybych teď věštil z křišťálové koule. Já si tedy dovolím tipnout a vybrat jednu variantu, která mi přijde pravděpodobnější, protože logičtější. A sice myslím si, že ten proces bude čekat na nový stavební zákon, protože obsahově řada těch institutů metropolitního plánu je navázaná na instituty a terminologii nového stavebního zákona. Takže si spíš troufnu odhadovat, že ty připomínky se budou ještě vyhodnocovat do toho července 2023 a potom, že se ten proces posune dál, s tím počítá i nový stavební zákon, který vlastně prodloužil, můžeme říct, tu maximální dobu trvanlivosti toho současného našeho územního plánu do roku 2028, jak se furt posunuje ten deadline, dokdy to ještě vydrží. Takže troufnu si říct, že ten proces pojede dál, až tedy nabyde účinnosti nový stavební zákon. A to je teda, o tom je tedy tento snímek, co tedy asi bude, ale berte to prosím vás s rezervou, můžu se plec a ty věci všechny potom budou úplně jinak. Čili předpokládejme, že magistrát IPREM bude dále vyhodnocovat připomínky a bude čekat na červenec 2023. Poté ten návrh v návaznosti na to obrovské množství zcela zásadních kritických připomínek a hlavně stanovisek dotčených orgánů asi bude upraven a asi bude podle mého názoru podstatně upraven. Nicméně s využitím už té zjednodušeného postupu podle nového stavebního zákona předpokládám, že tedy magistrát zahájí řízení a že tedy předhodí ten návrh do toho právního procesu a pojede tedy souběžně veřejné projednání s veřejností a nové opakované společné jednání s dotčenými orgány a s těmi dalšími úřady, včetně toho ústředního správního úřadu, kterým asi možná, nebo třeba taky ne, bude nejvyšší stavební úřad. To, co je rozhodně důležité sledovat, kdy bude zahájeno to skutečné právní řízení s tím veřejným projednáním a pro všechny z vás, kdo tedy stojíte o to eventuálně se bránit proti nějaké lokalitě nebo regulaci nějakého pozemku, nějaké plochy, tak neopomeňte v lhůtě, a teď vidíte zase ten chaos, jak prostě graduje a pokračuje, už ne 7 dnů, ale 15 dnů od veřejného projednání, neopomeňte uplatnit připomínky, což je strašně důležitý úkon, hlavně formálně, ale potom i materiálně jako vlastně základ pro eventuální soudní přezkum. Jenom odkazuju na paragraf 97 nového stavebního zákona, který upravuje náležitosti připomínek. Může je podat každý, tím, že je to jediná forma obrany, vlastně jednotná forma obrany, tak ty připomínky může podat každý. Nicméně ne každý, kdo může podat připomínky, má potom právo podat návrh k soudu. Návrh k soudu může z těch připomínkářů podat jenom ten, když to zase zjednoduším, kdo může tvrdit nějaké zkrácení na svých právech, což jsou městské části, mají v nějakém rozsahu právo na samosprávu, jsou to vlastníci nemovitostí a osvícená judikatura Ústavního soudu a Nejvyššího správního soudu dovodila, že i spolky sdružené z místních občanů můžou podat návrh k soudu. Ostatní, čili veřejnost, kdokoliv, rozumějte, může podat připomínky, ale zpravidla pak nemá možnost podat ten návrh k soudu.
Nový stavební zákon už nezná zástupce veřejnosti, kterého zná současný stavební zákon, což je člověk, kterého zmocní stanovený počet obyvatel, občanů, kteří uplatní shodnou připomínku a potom může podat námitku a může podle judikatury i podat návrh k soudu, tak ten už vůbec nebude, s tím se nepočítá v novém stavebním zákoně, nicméně jeho roli můžou v tomhletom směru plnit spolky. Lhůta pro ty připomínky je těch 15 dnů od veřejného projednání, těch veřejných projednání může být víc, nový stavební zákon s tím počítá, tak potom platí od teda konce toho posledního veřejného projednání. Ta lhůta je takzvaně propadná, to znamená, pokud ji prošvihnete, tak bohužel k těm opožděným připomínkám už magistrát nejenže nemůže, ale bohužel nesmí přihlížet. Podává se k magistrátu a nemusí se podávat na žádném formuláři. Jo? Teď v tom červnu 2018 tam magistrát nějak jako měl nějaký formulář a šířila se taková jako fáma, že jinak to nevezme a tak, tak tím se nenechte trápit, formulář být nemusí. Pokud jde o obsah té připomínky, tak jednak musíte tam vymezit území, ve kterém se teda domáhá, nebo ke kterému se vztahují ty argumenty a potom tam musí být odůvodnění. Nelze podat připomínku jenom jako bianko, aby to prostě zkouknul magistrát ještě jednou. Já tady prosím vás teďka v tomhletom snímku, který mám možná trochu podrobný a nevím, jestli v zadních řadách ten text vidíte, vycházím z části judikatury, která se týká těch námitek, ale jsem přesvědčen, že jaksi ta materiální podstata námitek a připomínek je stejná a že soudní judikatura, i pokud nový stavební zákon tedy bude, tak bude k těm připomínkám postupovat co do podstaty podobně, jenom s tím rozdílem, že ta reakce magistrátu, respektive zastupitelstva v odůvodnění potom územního plánu na ty vaše připomínky nebude muset být tak podrobná, ale ta podstata musí být stejná. Takže ty připomínky, prosím vás, ať typově chráníte buď to svoje vlastnictví, anebo chráníte nějaký veřejný prostor, veřejnou zeleň, les, bojíte se, že tam budou nové zastavitelné plochy, nebo že by tam mohlo být parkoviště, tak vždycky argumentujte nebo uvádějte konkrétní fakta a konkrétní argumenty. Nemají moc význam jako obecné nějaké názory, prostě konkrétní fakta. Obsahem těch připomínek typově může být buď to nezákonnost, anebo nepřiměřenost. Čili napadáte, stěžujete si na to, že ta část územního plánu v tom konkrétním území je buď to nezákonná, čili protiprávní, anebo nepřiměřená. Ta protiprávnost, ta bude vzácnější. Rozpor toho návrhu územního plánu tím, že ho zpracovávali profesionálové, samozřejmě i pod dozorem právníků, tak pravděpodobnost, že tam bude nějaký zřetelný rozpor se zákonem, respektive s právem i s nadřazenou územně plánovací dokumentací, bude vzácnější. To, co je zajímavější, jsou stanoviska dotčených orgánů, které si můžete vyžádat podle informačních zákonů a v řadě ohledů dotčené orgány ministerstva, co si pamatuju, kultury, životního prostředí, byly velmi kritické k tomu návrhu a zjistíte z nich spoustu zajímavých myšlenek, zajímavých argumentů a třeba si nemůžete jako osvojit ty jejich námitky do těch vašich připomínek, ale navede vás to myšlenkově prostě na nějaké zajímavé momenty, které nemáte jinak šanci v té obrovské složité spleti si všimnout a zaznamenat. Čili pro tu zákonnost nebo nezákonnost doporučuji mrknout na stanoviska těch dotčených orgánů. Cesta přes žádost podle informačních zákonů ministerstvo a pak Ministerstvo pro místní rozvoj, judikatura dovodila, že na to máme právo.
To, co potom je nicméně nejdůležitější a to, co je jádrem, jsou ty argumenty a připomínky, které míří na nepřiměřenost. Ten územní plán může být nepřiměřený buď to zásahem do vlastnického práva, čili typicky někde máte vymezenou zastavitelnou plochu, máte pozemek jako zastavitelnou plochu a nový územní plán navrhuje, že to bude veřejné prostranství. A nebo ta nepřiměřenost může spočívat v nepřiměřeném zásahu naopak, jo, do nějakého veřejného zájmu na ochranu životního prostředí, na kvalitu života, na pohodu bydlení, čili typicky někde je zelená plocha podle současného územního plánu, to byla veřejná zeleň, koukáte na metropolitní plán, zjistíte, že tam je nějaká divná plocha taková, do který se vlastně vejde úplně všechno, to je myslím typickým rysem toho metropolitního plánu, tak tam potom vlastně jdeme argumentačně do toho v tom smyslu, že ty záměry, které ten územní plán implicitně dovoluje na takové ploše, takže nepřiměřeně ohrožují nebo poškozují nějaký veřejný zájem, kvalitu bydlení, životní prostředí. Čili vlastně, že je to nepřiměřený zásah do nějakého veřejného zájmu podle nějakých hledisek. Ty hlediska máte v zákoně, máte je v prováděcích předpisech, máte je v nadřazené územně plánovací dokumentaci, navádím jenom třeba na paragraf 38, 39 nového stavebního zákona. V současném stavebním zákoně jsou to ty paragrafy, myslím, 18, 19 cíle a úkoly územního plánování, čili argumentujete proti konkrétní ploše, konkrétní lokalitě, konkrétní navržené funkci, že nehospodárně využívá území, čili někde se navrhuje zastavitelná plocha, argumentujete tak, že jsou ty zastavitelné plochy někde jinde, že je někde jinde poblíž nějaký brownfield, který by bylo možné využít jako zastavitelnou plochu lépe. Argumentujte hledisky, jako je harmonické prostředí, ochrana přírodních a kulturních hodnot v území, ochrana volné krajiny a její prostupnosti. Nebojte se těchto obecných, nic neříkajících pojmů, které jsou ve stavebním zákoně, ale i třeba v zásadách územního rozvoje hlavního města Prahy a snažte se jich chytit a na jejich základě konkrétně a rozumně, racionálně protiargumentovat proti tomu, že někde, třeba já jsem z Klánovic a máme tam u nádraží, u lesa, plovoucí značku parkoviště. Není vůbec jasný, kde to parkoviště by tam mělo být, ale je ta plovoucí značka tam tak, že by kvůli tomu mohl být vykácen krásný kus starého lesa, který je i ochranným pásmem přírodní rezervace a evropsky významné lokality, tak jděte do toho a dejte tam racionální argumentaci, že tahle plovoucí značka mlčky připouští, dovoluje výstavbu parkoviště na území toho lesa, že je to nepřiměřený zásah do toho přírodního prostředí, chráněného území podle zákona o ochraně přírody a krajiny na jedné straně a na druhé straně zkuste hledat v zásadě jako urbanista nějaké jiné varianty a nestyďte se, že se budete chovat podle NIMBYho efektu. Je to normální a je to jediná legitimní obrana. Magistrát, respektive zastupitelstvo, má potom povinnost na ty vaše argumenty, konkrétní fakta a konkrétní argumenty reagovat. Musí na ně reagovat konkrétně, ne jako, že zamítne jako povšechně nějak, že a tady námitky nebo připomínky této skupiny jsme nevyhodnotili s ohledem na nezbytnost hospodářského rozvoje hlavního města Prahy jako opodstatněné. Ne, musí reagovat konkrétně na vaši námitku a zase logicky a, jak říkají soudy, přezkoumatelně proti té připomínce argumentovat. Já jsem tady z obrovského množství judikatury vybral dva judikáty, které jsou takové ilustrativní a kde právě Nejvyšší správní soud, zjednodušeně řečeno, rušil
územní plán nebo jeho část jenom proto, že obec, úřad a zastupitelstvo nedostatečně reagovalo na ty připomínky. Možná vám to přijde a myslím, že třeba odborníkům v exaktních oborech, a já se do určitý měry nedivím, vám to přijde jako nějaká hra ze slovy nebo jako slohový cvičení, ale podstatou toho slohového cvičení je argumentace a to je v zásadě ta hra, kterou musíme hrát, pokud si chceme uchránit kvalitu prostředí okolo nás. Takže v tom prvním judikátu vymezili v územním plánu vlastníkovi nějaký pozemek jako veřejně prospěšnou stavbu a on proti tomu argumentoval, že někde jinde vedle poblíž jsou pozemky, které jsou vymezený jako zastavitelný a ten územní plán vymezuje ještě nějaký další. A vlastně se ptal v té připomínce obce, proč nemůže využít k té veřejně prospěšné stavbě ty už vymezený zastavitelný plochy. No a nedostal na to odpověď. Prostě vůbec jenom jako ze své arogance odmítla tu hru hrát a pak samozřejmě dostala od soudu za uši. A soud řekl, musí ta obec prostě musí odůvodnit, jaké zastavitelné plochy jsou dosud nevyužity, z jakých důvodů je nelze k nové výstavbě použít, proč právě ty pozemky toho jednoho nešťastníka byly vymezené a jiné, které se nabízejí, vymezené nebyly. Pokud ten připomínkář navrhne nějaké varianty, a zdůrazňuji, ale udělejte si sami, když píšete připomínky, nějakou autocenzuru, navrhujte smysluplné alternativy, smysluplné varianty, tak pokud je navrhnete, tak ta obec potom zase na to musí nějak konkrétně reagovat. A tenhle ten typ argumentace, který se v té judikatuře objevuje, samozřejmě mnohem častěji za účelem ochrany vlastnictví, tak lze obdobně použít v případě, kdy podáváte připomínky ve prospěch ochrany životního prostředí, čili chráníte nějaký les, který je u vás, nebo nějakou prostě veřejnou zeleň a zjistíte, že metropolitní plán vám tam dal třeba tu plovoucí značku parkoviště nebo tam počítá s nějakou podivnou plochou, do které, když se podíváte do toho krycího listu lokality, tak zjistíte, že tam může být ledacos, tak argumentujte tím, že je to nepřiměřený zásah do té chráněné hodnoty, vraťte se zpátky tady k těm hlediskům, které jsem se tady pokusil ocitovat, jo, čili přírodní hodnoty v území, ochrana volné krajiny a jděte do toho prostě věcně. Soudy nikdy nepřezkoumávají nebo nenahradí rozhodování zastupitelstva prostě v tom smyslu, že by jako řekli a vůbec tady nesmí vymezit zastavitelnou plochu anebo a tady musí být jenom veřejná zeleň. To nemůžou soudy dělat, protože by porušili dělbu moci, ale to, co dělají a od čeho jsou, aby přezkoumali rozumnost a přiměřenost a možná bych řekl i poctivost argumentace té obce, aby vysvětlila, proč zvolí zrovna to řešení, které upřednostnila a proč odmítla nějaké rozumné námitky, protiargumenty, připomínky od nějaké fyzické osoby, vlastníka, spolku nebo městské části. Poslední poznámka, a já se omlouvám, já vůbec nestíhám čas a možná už tady hříšně přetahuju, tak poslední poznámka, poté, co tento podivný plán nabyde účinnosti, tak ve lhůtě jednoho roku, aspoň pokud se nám zase nezmění zákonná úprava, tak ho lze tedy napadnout návrhem ke správnímu soudu, tím příslušným soudem je Městský soud v Praze. Tím, kdo má to právo teda podat ten návrh,
je ten, kdo může tvrdit, že mohl být nějak zkrácen na svých právech, na což zase judikatura složitě vykládá, ale kdybych to měl zjednodušit, tak to mohou být zejména městské části, mohou to být vlastníci nemovitostí a mohou to být místní spolky. Tam v té kulaté závorce modře důležitý nález ústavního soudu, který dovodil, že spolky mají to právo podat návrh na soudní přezkum územního plánu. Veřejnost obecně jenom proto, že by tvrdila třeba dotčení na svých zájmech, ten návrh podat nemůže. Soudní ochrana je určená k ochraně práv, ne k ochraně zájmů. Pokud je o ty důvody, tak pokud pominu to, že samozřejmě můžete v tom návrhu napadnout rozpor územního plánu s právem v nejširším slova smyslu, tak ale to se moc nevyskytuje. To, co se tam často napadá a to, proč soudy pak leckdy ruší územní plány nebo jejich části, je buď to ta takzvaná nepřezkoumatelnost pro nedostatek důvodů, to znamená, že jste uplatnili nějaké námitky nebo připomínky a ta obec vám v podstatě v odůvodnění územního plánu na ně nereagovala. A nebo na ně reagovala jenom takovými obecnými formulacemi, že ty námitky byly shledány neodůvodněnými. Jo? Pardon. A nebo tam můžete argumentovat tím, když teda obec reagovala v odůvodnění, ale to odůvodnění není rozumné, nebo ten zásah je nepřiměřený a není dostatečně v územním plánu v jeho odůvodnění vysvětleno, že to řešení v územním plánu je nutné, že ho nejde nahradit nějak jinak a že není nepřiměřené, tak lze proti tomu argumentovat teda opačně. A jsou tam toto potom tak nějak jako zkoukne, zváží a jako rozhodne, že někdy to nepřiměřené je a že někdy to nepřiměřené není. Nemůžu dát bohužel exaktnější a jednoznačnější odpověď. Každopádně za ten pokus to potom stojí, pokud si zkrátka dobře někde chcete chránit